Takže dobrý večer, já děkuji za pozvání, nejsem tady v tomto prostoru poprvé. Mým dnešním úkolem je něco říct k práci a k automatizaci vývoji moderních technologií, protože se do toho pustím rovnou. Asi víte, že jsem ekonom, takže samozřejmě jasný, z jakého hlediska asi na to tak nějak budu nazírat. Tak. Já začnu tím, jak dneska je ta situace ve vyspělých zemích, jaké technologické změny se na nás blíží, jakým způsobem jsou reflektovány, řekněme, v tom hlavním ekonomickém proudu. Nicméně zjistíme, že ten hlavní ekonomický proud se stává stále více prostupnější i pro ideje, které dříve by určitě nějakým způsobem neakceptoval, nebo by mu přišly minimálně divné. Ta struktura vyspělých zemí je samozřejmě do značné míry technologicky podmíněná. Od 70. let minulého století vidíme velký nástup služeb ve všech vyspělých zemích, některých to bylo dokonce ještě dříve. Ten samozřejmě měříme, a to je podíl na zaměstnanosti, tak na HDP. Hovořím o tom hlavně proto, že sektor služeb je sám osobně velmi zajímavý tím, že se v něm koncentruje pracující chudoba a že to je také sektor, který je charakterizován a některý z nich obzvláště silně, Velká Británie, Spojené státy, vlivem toho finančního sektoru, ten, který je pod tou zkratkou FIRE, FIRE, to znamená finance, insurance a real estate, tam to je patrné teda ten nárůst taky právě od těch 70. let, což je takové docela zajímavé. Tak, my dneska pozorujeme, že ta automatizace zasahuje jak sektor průmyslu, tak sektor služeb. K tomu se konec konců ještě dostanu. Tak, tady máme tu strukturu, aby jsme si uvědomili, jak na tom dneska jsme, protože to je strašně důležitý z hlediska produktivity práce a efektivity. Máme tady ty hlavní vyspělé země. Vidíme, že zemědělství dneska je nesmírně efektivní, to znamená, průměrně nám pomocuje klidně 1% pracovní síly a přesto dokáže vytvářet obrovské přebytky. Průmysl třeba ve Spojených státech je velmi, velmi malým sektorem a to ještě velkou část tam hraje vojensko-průmyslový komplex samozřejmě. No a potom nám samozřejmě kine ta zaměstnanost ve službách, ale ta je právě problémová z toho důvodu, že tam skutečně najdeme velké množství té pracující chudoby a taky velké množství lidí, kteří jsou následně závislí na pobírání třeba potravinových poukázek. Celá zásadní otázka, jakým způsobem, jestli vůbec, si kapitalismus umí poradit s technologiemi, tak samozřejmě byste mi mohli říct, že kapitalismus je na rozvoji moderních technologií založen, že jo, konec konců rozvoj kapitalismu je spjat s technologiemi jako první stroj železnice a tak dále. Ale problém je s těmi skutečně moderními technologiemi ve smyslu informačních technologií a internetu a samozřejmě také rozvíjící se automatizace. Tak a my tady vidíme zhruba dvě velké tendence. Ten první je, že ten systém, ty moderní technologie má problémy, řekněme, organicky včlenit. Jeden z těch nejvážnějších pokusů o to do kapitalismu pohltit ten rozvoj moderních informačních technologií byla takzvaná nová ekonomika, která se vlastně ve Spojených státech, řekněme, rozvíjela v druhé polovině 90. let, která skončila špatně, skončila prasknutím bubliny dot.com na počátku 21. století. Je to nesmírně významné, protože ta nová ekonomika se v té době považovala za něco skutečně ne nového, ale přímo přelomového. Dokonce se hovořilo o tom, že to pomůže odbourat vůbec ekonomický cyklus a podobně. Nicméně ten kapitalistický systém nebyl schopen to dobře vstřebat. Tím neříkám, že to nevstřebal vůbec, ale říkám tím, že komplexní jaksi pohlcení toho nedošlo a vyvrcholilo bublinou a prasknutím té bubliny. Tak to je první zásadní věc. Ten druhý bod se týká trhu práce, to už jsem naznačovala. Na tom trhu práce se nám dlouhodobě objevuje řada neúplně hezkých trendů, jako je právě pracující chudoba, ta už se v řadě vyspělých zemí musí zvlášť evidovat, protože tvoří dostatečně významný segment na to, aby nás to zaujímalo. A potom tady samozřejmě vidíme tendence, které také, asi nejenom, ale také souvisejí s rozvojem moderních technologií. A tam patří
můj oblíbený ukazatel, kterému v angličtině říkáme labor income share. Podíváme se na něj za chvíli a vidíme tam i něco dalšího, co znepokojuje víceméně všechny makroekonomie a nejenom je, a to je zásadní rozpojení mezi produktivitou práce a mezi vývojem mest. Zase nejenom ve Spojených státech, týká se to vlastně všech vyspělých zemí. No o té prekarizaci už jsem hovořila, to asi nechám Honzovi, to bude spíš jeho téma. Tak, tady najdeme krásný obrázek Mezinárodní organizace práce, velmi čerstvý, tohle jsou agregovaně všechny vyspělé země. Co to je to labor income share? To je vlastně podíl příjmu z práce, tedy dominantně mzdy na výstupu. No, z toho celkového ekonomického výstupu, kolik z toho dostává práce. A je naprosto jednoznačně patrné, že od 70. let, byť tam jsou nějaké výkyvy, tak ten labor income share nám kontinuálně klesá. To znamená, z toho celkového produktu práce dostává stále méně a kapitál stále více. Teď je otázka, proč tomu tak je. ILO tohle samozřejmě zkoumá a právě se domnívá, že jeden z těch faktorů jsou technologie, přesně řečeno pracovně úsporné technologie. Jsou tady samozřejmě i další jevy, patří tam financializace a tak dále, jo, není to jenom to, ale je to také to. No a tohle je teda skutečně jeden z těch zásadních grafů, protože vám velmi dobře ukazuje marginalizaci pracovní síly a samozřejmě vám taky třeba může ukazovat problémy s kupní silou a všechno ostatní, co s tím souvisí. Tak. Jaké jsou, nemám tady tu produktivitu, nemám to. Jaké jsou nové trendy? Mezinárodní organizace práce samozřejmě sleduje to, co se děje na poli technologií, ještě aby to nesledovala, protože ta vazba na ten trh práce je jakoby hodně silná. Co tam najdeme? Já za kou se nebudu pouštět do technických podrobností, ale jenom tady načrtávám ty hlavní čtyři, které taky ILO zveřejnil. Takže patří tam internet věcí, patří tam samozřejmě 3D tisk, což je otázka lokalizace do značné míry a změny těch výrobních vzorců. My už vlastně dneska vidíme, že ty globální výrobní vzorce se nám mění, nebo přesněji řečeno, a mi řekla téměř Řekovi, že se pomalinku ničí. Na co to dá poznat? Jednak oslabují globální finanční toky a jednak oslabuje mezinárodní obchod. Až do té velké deprese v roce 2008 jsme měli stav, kdy vlastně mezinárodní obchod rostl zhruba dvakrát až třikrát rychleji než světové HDP. Což by naznačovalo teda sílící globalizaci a propojování obchodní. To už dneska není. Dneska už tam žádný jednoznačný vzorec není pozorovatelný a ten mezinárodní obchod slábne. A je to do značné míry dáno i tím, že začíná velký návrat firem, hlavně ve Spojených státech, z Číny a z těchto zemí, řekněme ta jihovýchodní Asie, zpátky domů. A není to z důvodu, řekněme, vlasteneckých nebo nějakých jiných. Ten hlavní důvod je, že tyhle ty firmy přicházejí na plně automatizovanou výrobu, která je levná čínská nebo nějaká jiná pracovní síla, prostě už nehraje roli. Takže tyhle ty vzorce se nám taky velmi silně mění a 3D tisk a jeho rozvoj může být dalším zásadním bodem v tom. Tak samozřejmě tady máme digitalizaci a máme tady i, řekněme, vzdělávání rozšiřující se pro masy, v čemž je možnost potřebovat i docela velkou naději. Ta automatizace, to si řekneme za chvíli, se ale nebude týkat pouze fyzické práce. Se to často interpretuje, ale bude mít velký dopad i ve službách. Tak, automatizace přichází. Tak, no to není nic nového samozřejmě. To, co je nové, je rozsah a rychlost. Tomu rozvoji automatizace se také někdy módně říká průmysl 4.0. Bezesporu jste to už slyšeli v kontextu toho německého prostředí, kdy se hovoří prostě o industrii 4.0. To dostalo i k nám, takže i na naší úrovni, třeba úřadu vlády, najdete materiály, které se zabývají dopady téhleté zásadní změny, nebo která je považována za zásadní. Co je zajímavé? Téma automatizace, respektive toho průmyslu 4.0, se stalo jedním z hlavních témat Davosu. Já nečekám, že tady najdu nějaký příznivý ohlas Davosu, tak je to samozřejmě do značné míry takové snobské setkání elity v lednu. To pravidelně každý leden, tak řadě ekonomických témat. Nicméně už to, že prostě ta automatizace se stala jedním z těch hlavních témat, značí, že je tomu přikládána velká důležitost.
Vy se můžete na ty záznamy z Davosu podívat, co vás tam zarazí. Zarazí vás tam zaprvé ten pesimistický tón. Davos byl většinou takovým setkáním, kde se všichni na sebe šťastně zubili s tím, jak to jde skvěle a jsou tam jenom malé problémy na cestě. Typicky výrazy křehké oživení a podobně. Tady se nikdo moc nezubil. To znamená, že většinou tam panovalo překvapení nad tím, že ten vývoj těch trendů je rychlý, že je mnohem rychlejší, než se čekalo. A z těch vystoupení jste si mohli odnést dojem značné rozpačitosti. To znamená, je tam skutečně jako velká otázka, co se s tím bude dělat. Co s tím? Co s těmi lidmi, kteří budou tou automatizací uvolněny? A k mému velkému překvapení, a Davos se skutečně nepatří úplně těm progresivním fórům, se dokonce na tomhle místě diskutovalo o podměrném základním příjmu. Když se to téma objevilo, v konce několika prezentacích tam prostě se o tom velmi vážně hovořilo, což si myslím, že je docela zajímavé. Samozřejmě tam zaznělo i to téma deglobalizace, protože ten vývoj od toho roku 2008 to mezinárodní obchodu je poměrně jasný. Není to jenom módní trend, ta relokalizace. No, to není otázka módy, ale je to otázka technologických možností a samozřejmě určité výhodnosti. No a ta práce je samozřejmě velkým tématem, ne že bychom tam úplně jako měli zase progresivní myšlenky, ale ten nepodměrný základní příjem se tam dostal. No a tak vidíte jako kniha roku podle Financial Times. Na tom Davoském fóru byla zároveň představená oxfordská studie, která se zaobírá dopady automatizace, nebo chcete toho průmyslu 4.0. Tady těch studií je obrovské množství, jako není to rozhodně ani první, ale určitě není ani poslední. Nicméně právě v souvislosti s tím Davosem byla věnována velká pozornost, takže já prostě pár těch bodů z toho alespoň stručně zmíním. Tak ten podtitul té tlusté studie je Budoucnost už není co bývala. Což vlastně naznačuje to, co už jsem říkala, tedy to, že ty změny přicházejí velmi rychle a že vlastně, když jsi neočekávala, že ta dynamika těch změn prostě přináší, řekněme, nové problémy, se kterými se nepočítalo, alespoň ne v tomto časovém horizontu. Mně se ta oxfordská studie líbila i proto, že ona vlastně odmítá ten tradiční přístup toho hlavního proudu, takový to business as usual. Jo? To znamená, jako je tady malý problém, ale to vyřešíme a pak se vlastně zase pojede dál. Tak tady se říká, že se tady nepojede dál, ale ta změna je skutečně výjimečná, jak kvantitativně, jak s tím rozšířením, tak samozřejmě kvalitativně. Jo? To znamená, tohle je tam trošku jakoby vypočuje. No. Je tam konstatováno, že ten záběr těch technologií je velice široký, to znamená, netýká se zdaleka pouze zpracovatelského průmyslu, o kterém se nejčastěji hovoří, to znamená přechod na ty automatizované továrny a podobně, ve které vlastně nepotřebujete jediného člověka, no, k čemu. Ale že se bude týkat i řady právě prací nebo zaměstnání, které dneska vidíme v sektoru služeb, no, to znamená překladů, analýzy textů a dalších. No. Prostě najdeme. No a upozorňuje i na některé sociální aspekty, což mě taky potěšilo, a to je to, že vlastně ty technologie nabíhají v situaci, kdy je velmi silně nerovné rozdělení příjmů. Zase, co je zajímavé, tak ta nerovnost byla mnoho dekád ignorována a dneska je to téma, které najdeme velmi silně v tom mainstreamu. Až je to skoro zábavné to pozorovat. Takže minulý rok jste si mohli přečíst, že Mezinárodní měnový fond konečně přišel na to, že ta politika trickle down, neboli bohatství, které protéká ze zhoru dolů, jaksi nefunguje. Po 25 letech byla čas. A stejně tak jste mohli najít třeba výzkumnou zprávu OECD, která tvrdila, že nerovnost je srovnatelná s rokem 1820. Takže tady zase nějaký posun je. To, co tady na ta studie upozorňuje, je, že ty moderní technologie se mohou stát zdrojem ještě větší nerovnosti.
To znamená, že jednoduše ještě trošku přeženu a zase ne moc. To prostě budeme mít elitu, která bude ovládat technologie a potom vlastně tu pracovní sílu, která se bude rvát o to, aby vůbec jako měla nějaké zaměstnání. To neříkám, že jako je to úplně nejpravděpodobnější scénář, ale je potřeba ho taky vnímat. No a můj poslední, předposlední pohled bude věnován rozvíjícím se zemím, o kterých se tady skoro no, málo kdy mluví, protože se má za to, že ty moderní technologie se týkají hodně těch zemí vyspělých. Ale to není úplně pravda. Já tady mám tu skupinu BRICS, spíš pro srovnání zase ty sektory. Když se podíváte, tak zjistíte, že mezi těmi zeměmi jsou obrovské rozdíly z hlediska struktury, což znamená i ty strukturální problémy nebo tu hloubku těch problémů, které musí řešit. Některé z nich mají strukturu, aspoň teda na první pohled, jo, hrubě, víceméně odpovídající vyspělým zemím, to je třeba Rusko. Pak se podívejte na Indii, jo, kde máte obrovský počet lidí pracující v zemědělství velice neefektivně. A teď si představte, co se vám stane, když se vám ta pracovní síla uvolní zavedením. A to ani nebudou ty nejmodernější technologie. Co s těma lidma budete dělat? To znamená, ten problém se netýká jenom vyspělých zemí, ale týká se samozřejmě i velmi lidnatých některých, velmi lidnatých zemí rozvíjejících. Ta studie je zajímavá v tom, že ta Oxfordská, myslím, vyčísluje i dopady na jednotlivé země a tam třeba vidíte, že oni očekávají velmi silný dopad na Německo. Německo by mělo být jednou ze zemí nejvíce zasaženou tím úbytkem pracovní síly právě z důvodu toho poměrně velkého průmyslového sektoru, ale měla by to být třeba i Čína právě. No? To znamená ne koncentrace na vyspělé země, ale skutečně problém týkající se i zemí rozvojujících a samozřejmě postupně rozvojových. Proto já jsem tady včlenila názory indické ekonomky Maty Ghosh, která často vystupuje na akcích pořádaných mezinárodní organizací práce, protože pochází z Indie, tak samozřejmě ten vývoj zajímá. Ta indická ekonomická struktura je řekněme velmi nevyvážená a je tam ještě velký prostor pro zlepšování. A ona říká zhruba následující. Technologické změny bychom měli vítat, rozhodně bychom se neměli snažit nějakým způsobem zadržet, no to víceméně stejně nefunguje. Nicméně musíme si být vědomi toho, že tahle situace není něco, co jaksi je úplně běžné. To bych se zastavila. Proč to není běžné? Proč to není něco, na čím můžeme úplně jednoduše mávnout rukou? Ano, kapitalismus je celý o tom, že postupují moderní technologie a že se přesouvají lidé mezi sektory. Počátek kapitalismu je vznik průmyslového sektoru, uvolnění, někdy dost násilné uvolnění lidí ze zemědělství. Takže spousta lidí má tendenci říct, no a co? Tak to tady bylo a tak to zase přece bude. Ty lidi se přemístí jako někam jinam, jo? Jako se z průmyslu až do těch 70. let přesouvají do těch služeb. Otázka je, kam jinam se přesunete teď? Ty sektory už jsou dnes maximálně výkonné a jak v tom zemědělství vyspělých zemí, tak v tom průmyslu vidíte obrovský přebytky. A ten sektor služeb je do značné míry uměle nakynulý, jak jsem ukázala. A je uměle nakynulý jednak tím vlivem toho finančního sektoru, který nevytváří žádné hodnoty. A skutečně v těch nejvyspělějších zemí ten finanční sektor je stále větší od těch 70. let, typicky Velká Británie a typicky Spojené státy. Jo, tam s tou deindustrializací rostl přímo ten finanční sektor, ten FIRE, no? Finance, Insurance, Real Estate. Takhle ty tři sektory, které se počítají většinou dohromady. Jo? A samozřejmě tam proto máme ten sektor té pracující chudoby, kdy vlastně ten stát to dotuje, aby tam ty lidé pracovali. Ale to je otázka času, než budou taky vynahrazeni samozřejmě nějakými stroji, protože to je neefektivní chování. No, takže otázka, kam jinam se ti lidé mohou přesunout? Je tam nějaký další, čtvrtý, pátý nebo jaký sektor? No, tohle je jeden ze zásadních problémů. A ono to není stejné, jako to bylo v minulosti. Samozřejmě každá technologická změna, jo, vždycky to bylo napěté, ale tentokrát si dovolím říct, že to je poněkud jiná situace, kterou musíme řešit. No a Maty Ghosh navrhuje, abychom se více věnovali ekonomice péče. Tam přímo uvádí, že souvislost s demografickým vývojem, samozřejmě.
Ale i dalším sektorům, jako je věda, výzkum, kultura, já bych doplnila péči o životní prostředí. Tam samozřejmě ta možnost automatizace a robotizace je poměrně omezená. Říkám, že neexistuje, ale omezená. Japonsko vzhledem ke svému demografickému vývoji už si zkusilo mít v domovech důchodců roboty, jako fakt pečující roboty, ale ti lidé to nepřijali. Mě nechtěli, aby se mi stalo robot. Tam je nějaký limit. Tam chcete lidskou péči v tuhle chvíli. Zase, kde je problém? Problém je v tom, že tam budete potřebovat úplně jinak měřit produktivitu práce, nebo respektive ta modla, která dneska je produktivita práce, jako výstup na pracovníka, by vás vedla k tomu, že se budete starat o 100 lidí mizerně, než pokud se pořádně, že? Takže to je potřeba na tím uvažovat trošku jinak. A já bych taky dodala, že se jedná o odvětví, která nepřináší zisk. A když už tak v dlouhém období, ale většina z nich vůbec ne. No? To znamená, otvírá se ano, nějaký prostor, ale já se domnívám, že ten prostor se dominantně otvírá mimo ekonomický. No a samozřejmě u těch rozvíjejících se zemí je to o to ještě horší, že ten demografický vývoj v řadě případů je nezvládnutý. No jako v té Indii, to znamená, hovořím o nějakých 1,3 miliardách lidí. No, to je samozřejmě obrovský. Obrovská zátěž. Jinak ta oxfordská studie se zaobírá i zajímavým srovnáním mezi demografickým poklesem a mezi automatizací. Jo, tady mám prostě dva trendy zároveň, jo? Klesává počet obyvatel a zároveň má ta automatizace silně pracovní úsporné technologie. A zajímavý je, že dochází k tomu, že ve většině zemí, i tak, i s tím poklesem obyvatelstva, ta automatizace bude ještě silnější. Jo, to znamená, že pořád budete mít lidi bez práce, nebo bude tlak na čím dál víc lidí bez práce. Mimochodem, ke stejné studii došly i naše odbory, či MKOS. Jo, ale já před konce říkám, že nejsou lidi a schání se, ale ta situace se může během 3 let velmi rychle změnit, takže to bych to podceňoval, jo, takže tam tady probíhají nějaké trendy paralelně. No a poslední, něco trošku z ekonomické filozofie, čímž tady přehodím pole na Honzu. John Maynard Keynes se už v roce 1933 v hloubce Velké deprese zaobíral tím, jestli může ten svět, respektive ta ekonomika fungovat jinak. A teď já nevím, jestli to je přečtení nebo ne, takže já si to dám o sobě blíž. Přečtu vám to. Připustíme, že za 100 let budeme my všichni 8x bohatší, než jsme dnes. Jsme bohatší, teda, že si myslel, jo? Že za předpokladu, že nebudou žádné velké války a že nedojde k podstatnému růstu populace, by mohl být ekonomický problém vyřešen. To znamená, že ekonomický problém není, pokud hledíme budoucnosti vstříc s trvalým problémem lidské rasy. Poprvé tedy od svého stvoření bude muset člověk řešit svůj reálný, v skutku trvalý problém, jak využít svého osvobození od naléhavých ekonomických starostí, jak využít volný čas, pro kterou vědu a zájmy se natchnout, aby žil moudře, příjemně a dobře. Tohle jsou slova vyslovená v hloubce Velké deprese a myslím, že by John Maynard měl radost, kdyby viděl, že se jimi konečně dneska můžeme zaobírat. Nicméně, protože on byl teda spíš liberál než socialista, tak by se taky odvolala ta rizika, která s tím zaváděním jsou zpětá. Díky.